Tak, zdravím vás u dalšího DBD. Tak a jde se natáhnout pěkně, uvolnit se a jedeme. Už konečně splnit, tady goldík si dáme. Stačí jenom 4 výhry. A kdyby se přidal double pip, nezlobil bych se. Nechám si tady určitě tu matbuku, kterou jsem naposledy nepřišel. Zázračně. Snad to jede. Obraz by měl jet, zvuk taky, všechno pojede jak má. A já se nebudu muset nějak strachovat, že by ping musel lítat. To bude z kvadra 2 meg. A k tomu tady Dwight. Ano, Fangmin, nesmím zapomínat. To je samozřejmostí. Já si začnu klasikou. Akorát tady mám Power Strike ještě furt, to bych asi už neměl nosit. Ale jo, jednou to zkusím. Třeba to teď využiju. Nechám si to. Rád bych to zkusil, ten Power Strike. Ráno jsem se o to zkoušel, nebo když jsem to hrál, ale bohužel, bohužel. Zdálo se mi, že to je nemožný splnit. Přece jenom Decisive Strike je Decisive Strike. Ale já neumím trafit ten skillček. Tady je prostě jistější, že to dám. Ale zase potřebujete paletu. Všechno má pro a proti. 4násobek. Takže 5násobek. Tak kdo pak nedal? Já jsem dával. Já si vzpomínám, že jsem dával. Doufám, že ten killer dával. Že nás teda bude trošku aspoň šetřit. A my můžeme v pohodičce, v klídečku, jít třeba do nemocnice. Jo, nemocnice jako první. S takovou, jak skip pak. S nůžkou jsem chtěl říct, ale kdyby to uměla, tak bychom nám to moc nepomohlo. A myslím, že nemocnice by pro nůžku byla docela těžká. A Hillbilly, ten by asi taky tady moc na té nemocnici neválel. Ale furt ještě nevíme, jestli to nebude třeba něco jiného. Tech map je hodně a nemocnice je jenom jedna jediná. A jestli se trefím, tak z toho padnu. Je. Máma Leatherfaceová. Naklepává masíčko. Co pak bude k večeři? Jeden z těch tří? Radši mlčím, to se hrát. Teda, anebo z těch tří. To vypadá hustě, jak to za ním vypadá reálně, celkem. Neříkejte, že to někomu padlo. To možná i včera jsem měl něco takového. První hra a prd. Budu čekat jak blbec? To snad ne. Tohle co za killera? Ten trapér? No jo, líč ne. Vypadáš jako králíček. Kra. Poštípanej od mušek hloupejch. Jo, proto jsem to zapnul. Aby jsme se podívali, jak to pěkně vypadá, když tady čekáte. Nice. A tak tohle je nová mapa. Asi to je ta nejnavštěvovanější mapa, kterou snad chodím, tyjo, poslední dobou. Teda s výjimkou farmy, tu mám pořád. Ale tohle to je druhá. A nemáme tady Nemesise, toho jsem už dneska taky potkal. Myslím, že bude po nich, protože já jsem byl přece jenom daleko. Leda by si jich nevšiml. Ale máme tady krásně generátor, já si ho začnu a snad ho i dokončím. Nejmoudřejší by bylo ho tady doklepat do konce. On ji jenom hitnul a jde možná po dalším. To fakt jo. Až tak, on to chce na stolko, nebo na to? Ne, furt jde po ní. Má tady za chvilku možná bude utíkat další, OK. Běží nám sem Feng. S těma jejíma ušima.
To je dvojka, jedna má masku, druhá má sluchátka. Mech s sluchátkama? Čotík, čotík, ok. Já to proběhnu barákem, ale. Akorát ona jde za mnou možná. Tam ten survík jsem viděl, že tam jde, takže já tam asi nemusím chodit. A můžu tady rovnou dělat ten generátor, který on tady dělal. A já ho tady v klidu dodělám. Aha, tak nešel. Pardon, pardon, omyl. Ale no tak, vážně. Ach jo. Počít, kam zas běží? Já už jí chci pomoct, rychle, nemáme čas. Kde je ten třetí survík? Vypadá to, že se někde fláká. Jo, už běžím, já to stíhám, neboj, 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 neboj. Chceš tohle? Moje dvojnice. Akorát máš nějakou zasranou bundu. Že ty ses někde malovala. Takže kde je ta Feng? No, jako mohla by aspoň bouknout generátor, když už nic. No, ok, týpek jde docela blízko. Určitě nás bude hned chaseovat. Já bych rád využil to. Litý. Jde po mně, nebo po ní. Tuhle link se nezapře. Tak já můžu tady pokračovat, tentokrát jsem fakt viděl, že tam někdo běžel. A neříkejte mi, že ne. Ok. Zatím to vypadá, že si moc nepomáháme. Killer se nám vrátil k ní. A ok, on se stejně vrací, ty vogo. Ok, on jí to. Dobrý. Chaseuje, tak já bych tě mohl sundat v pohodě. Utíkej. Akorát nechoď tam, kde je killer, prosím tě. Máme zatím jenom jeden generátor. Možná ten nejhorší je zrovna v baráku. Já jdu tady dodělat tenhle ten. Ok, ona zase joltnula tady. Já to stejně musím zase oběhnout, protože oni prostě si nepomůžou. A doprčit. Tak já to musím vzít trošku napřímo. Hlavníma dveřma. A přímo ven. No doprčit, on už tam běží. Ale jdi doprčit, ty vogo, nekempi tady! Doprdele, blbej zobík. Práskač jeden pitomej, ty vogo. Tohle bude bolet. No, tady máš paletu a teď si ji rozbij. On se vrací? Ježišmarja, to je kempítko jedno pitomý, ty vogo. Na to snad sundá, já si jdu vyhýdlovat tady nahoře, nahoru. Třeba do tohohle toho červeného pokoje. Kde jen jsem to slyšel? Doprčic, pomožte jí! Feng, je to na tobě. Musíš být hrdinkou. Ne, bohužel hrdinka opadla. Mně je zle, ty vogo, ale prostě on kempil jak debílek, ty jo. Má dva položený a, nebo povyřešený a kempí tam, ty jo. Přitom máme jeden generátor hotový, to je nic. Proč tam kempíš, ty cucáku jeden? Doufám, že ti někdo vysaje. Třeba tenhle zombík mě tady už štve. Mazej. No jo, jdeme si tady dodělat tenhle ten generátor. Když už nic. Vypadá to, že Feng dostala ránu a už leží. A teď ji tam asi necháme ležet. To bude ideální. Co? Jak se ti líbí na zemi? Já jsem teda ještě vlastně nevysel, takže bych taky mohl.
nám visí, já to teda doklepu. A pak to zkusím za barákem obejít. Tak. To už by mohlo stačit na barbecue. Kde jsou další genevše? Tam na druhé straně všechny, jo? Pojdeme to až tuhle. Tady je gen. Hlavně ani nevidí, protože ten by instantně šel po mně a to by byla kravina. Utíkej. Dobrý. Já nevím, jako to nemá cenu, ne? Já on sem přijde, protože nemá nikde nikoho jinýho. Tamhle ho vidím, jak tam běhá. Vzadu. Za tou mlhou. Už jde sem. Promiň, do prdele. Tak to zase podělal. Naštěstí našel tu druhou mech. A já svoji chybu můžu napravit tím, že tě aspoň dohýluju. Promiň, promiň, promiň. Krádnem sem míří tenhle ten zombík, jdeme tamhle dělat gen. Jo, ona má tam nějaký kostičky. Běhají na druhé straně mapy, tady nám nic nerozí. Dokonce ani zombíci tady nejsou. Tak. Tam jsi vlezla na druhou stranu, jo? Nechceš na mě koukat? Jo, ona tady ani nemohla být, ona tady je nějaký pařes. Jo, ale jestli jí furt honí, což asi nevypadá, protože jí neblikají klepeta, tak by to bylo fakt hustý. Ale ona už by visela po druhý, no, takže on ji naštěstí asi nechal. Nebo po třetí, pardon, pardon, pardon. Kdybychom šli do baráčku s ním. Ale ne, proč zrovna červený ping? Omlouvám se. Dobrý, už to přestalo. Tak, je tady nějaký gen? Tamhle, na silnici. Já vlastně, když tak musím padnout pod paletu, musím zapomenout. Paleta je můj kámoš. Dobré. Jde mi pomoct? Co to má v ruce? Jakou tyčku? To je flashbang nebo co to je? Jsem teda ještě neviděl. Část skinu to určitě nebylo. Ale ne, žoltík. Ale no tak, kurňa. Nejde, žoltík blbej. Rychle bych běžel k tomu, ať nedostanu barbecue. Pojďme. Já to nestih. Hlavně nenápadně, jo? Rychle. Jí zachránit. Když já už jako tolik bodů za tohle nepotřebuju, já už to mám na max. Ty jsi zase heal? Teď by se autodidakt hodil. Jdi do prdele. Ne, ne, ona to prostě je... Já nevím, jestli tě stíhám, protože musím od začátku. On má ten perk. Ne, to prostě nedohýlujeme. To prčit. Nejde, no. Ty zombíci jsou otravní, strašně otravní. A on je to, takže já se taky taky nechám. Ne, on, jaký ignor? No sláva. Tak pojď mi, ne! No to, jaký ignor mi dal? To mě dal na seznam blokovaných, nebo co to bylo? Blacklist, ty vogo, prostě ignor me. A ona je mrtvá. Ale tady ještě paleta? Není. Tady odsaď moc asi neuteču, já zkusím aspoň tyto. Totemy. Zničit. Když už nic. Tisícovka se hodí. Tady je okno nějak divně na straně, ne? Na téhle mapě. Ale no tak, fakt.
asi nestíhám tý paletě, že? Ale jdi ty. To, že ignoruješ palety, je taková blboustka. Nazdar, vejte. Teď jsem začal. Umřu za chvilku. A dokonce v basementu. Nerad, nerad to vidím. Dobrý. Půjde za mnou. Dupá mi tam jako slon. Teď dostanu pěstí. On prostě ani nemusí, to je blbost. Ne ono. Nedá se nic dělat. Budu tady odklikávat ty sklíče, který jinak netrafím evidentně. Nice, to povedlo se. Už vysím. Ona je v basementu, co tam dělá? A ten killer asi barbecue nemá. Jo, čestka. Jejda. Já nevím, jestli jako se blížím ke Goldu, tak jako, a jestli takhle budou hrát ty survíci, tak je to čím dál horší, já bych radši chtěl být v tom Ashi. Kde ty survíci možná dělali o trošku víc. A ten flip-flop musím vyhodit prostě, to je úplně zbytečná kombinace, která nikdy najde využití. Sakra. Pojď, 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 pojď mi prosím. Smutně koukám. Jde za tebou. Ještě mě sundáš? A nebo se ti to nepovede? No, vidíš, to je ona. A teď jenom, já musím najít tak paletu, u který můžu umřít, to je tady ta. Ale já bych se mohl tady healnout pomocí tohle. Už je na zemi, sakra. On je za mnou? Ale no tak. Ty vogo, dělej, pojď rychle do té palety. Rychle, rychle, rychle. Já to nestíhám. Pojď, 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 pojď. A rychle. Já to nestíhám do 15%. To nestíhám do prčic. On je nemůže najít. Prosím. Hele, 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 hele. Oh my god. On to nepůjde zavřít. Prosím, nechoď to zavřít. Kdyby to nešel zavřít, to by byl útěk století, kurňa. Tak mě pojď se, bratno. Já jsem to nezmáčk. Je zle. Ale když jsem to mačkal a pak nic. Ta paleta se tam objevila fakt na milisekundy, tyjo. Kurňak, je tam strašně zblblo ten skillček, kdyby tam nebyl ty skillčeky, tak jsem mohl na něj schodit paletu. Ale ono, tím, že jsme zavřeli ten poklop, tak už bych jako šanci neměl, no. Kurňa! Mohl jsem to splnit, ten blbej perk si použít, tyjo. Schodit na paletu, když seš na zemi. Jejda. No jo. Daj. Tak blízko a přitom tak daleko. Já to chci zkusit ještě jednou, já prostě na ty killery schodím paletu. Kdyby mě ten týpek našel o chvilku dřív, tak by určitě nešel zavřít nejdřív poklop. A to by bylo fajn. Ale bych stejně neschodil tu paletu, takže on to je víceméně jedno. Příště musím prostě mačkat mezerník po 106 a doufat, že se ta paleta schodí. Nikdo tenhle víceméně perk nepoužívá. A já ho chci proto zkusit, abych překvapil nějakého killera. V momentě, kdy na vyglováno mám 15%, tak prostě můžu, i když jsem na rameni, schodit paletu. A tím pádem se osvobodit. Ne, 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 ne. Ráno se mě to nepovedlo, teď to zkusím ještě jednou.
Já věřím, že se to povede. Aspoň jednou se to povede. Škoda jenom, že všichni umřeli, no. Moc brzo, no. Ještě tři, no. Tři vítězství nebo čtyři a bude v ten goďák. Oh yeah, bodíky, hodně bodů. A do prtele, ne, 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 co to je, kurňa? Tohle je nejhorší offering, který chceš vidět proti killerovi. Nejhorší. Protože on teď použije ty nejbrutálnější adony, aby jeho postava byla nejsilnější možnou. A tím, že spálí tuhle ruku, tak o ty adony nepřijde, takže je může hrát ještě jednou klidně. Takže to může být třeba tady Mikey, který tady na obrázku. A může dávat na ránu. Jako zabíjet, no. Zezadu pěkně tě rovnou napíchne. Nebo to může být sekernice, která bude pokládat na jednu ránu jednou sekerou. Nebo to může být clown s rovným prstem, který když tě trefí jeho láhvičkou, tak tě taky může dát na ránu. Prostě takových možností, které tě můžou v této hře zabít. A on to bude moci zopakovat příští hru. Jako survíci to mají taky. To dělají často třeba s baterkama brutálníma. I když rozdíl s killerem a survíkem je ten, že killer si proti tomu může vzít nějaký perk. Survík proti tomu neudělá nic. Killer si vezme prostě Franklina a zahazuje to. A máme tady prase. Máme tady prostě prase. Má ruinu. Tohle bude pekelný. Jak to dopadne? Doufám, že tady hned nevyběhne a já se nenleknu. Má tady někde jde. Dobrý. Ruina je v hajzlu. Mohla být rovnou tam. Co by mohla být za brutální adony, které by se jí vyplatilo jako obnovit? Tamhle. Už se honí. A paleta. Nic. Žádná paleta se nekoná. Já myslím, že má třeba hodně zkrácený čas a že bude vizboxu. Z čehož by vycházelo to, že prostě nestihneš tu pastičku blbou sundat. A vybuchne ti na obličej. Už je na zemi. Teď asi dostává pastičku. Je to tak. V momentě, kdybych já dodělal tenhle ten generátor, tak se spustí a pak, nevím, 40 sekund, minuta, nevím, jak dlouho ten odpočet je. Možná víc, možná dvě, abys mohl obíhat celou mapu. Já bych potřeboval ale nějakou paletu tady mít. Není tam náhodou třeba? Nekrčí se tady v rohu. Nekrčí, nekempí. Tyjo, my tady máme killera, který nekempí, to je dobře. A ty radši utíkej, hele. Jako ten časovač jde docela rychle. Docela se o ní bojím. A ještě má tanatofobii, ta potvora. Tady bohužel asi taky nevyzkouším ten perk. Protože mý kolegové začínají padat. O 106. Ona to sundala? Ne, bohužel ne. Ale zkouší to, pojď. Povede se ti to, pojď. Šup. Pojď. No. Prosím, šup. Ale do prčic. Koso čtverec. Jaký spoluhráč? Já žádnýho koso čtverce nevidím. Tady není žádný gen. Hele, tam je gen. Ale já vůbec nemám tušení, kde je ona. A ona to furt nemá za tohle. A? Ale díky. Ona někoho nahání? Aha, všimla si mě.
Jejda, tak to jsem hodně podělal. No což. Ona nikoho našla dalšího? Krásná levná paleta. Možná i já bych jí dal líp. Třetí jméno. Já tam vidím otazník. To je pravděpodobně nějaký rozsypaný čaj asi. Co se nedá přečíst, nebo... Že by měl jenom otazník. Ale pochybuju, že se jmenuje Kosočvrc. My jsme všichni pomlácený a ona má tu tanatofobii, no to snad není možný. Asi mám jediný self-care z této party. Jdeme dělat ten legend. Tady asi nenajdeme paletu už, viď? Tam za rohem. A je dole. Doufám, že se tam ty dvě se našly a teď se healujou mezi sebou. Tam ta totiž dostala heal. A doufám, že to dostala od týny. Jo, ona má nějakou vlajku. To je spíš důha, vlastně. Tyjo, tohle bylo těsný. Já jsem tam někoho viděl běžet. Byl to killer, anebo? Ale ona jde do baráku. Já tady vyplaším evidentně všechny rány. Ale hlavně, abych jí šel sundat. Díky bohu, zatím to stíhaj. Sundávat ty pastičky. V tomhle případě já už tu pastičku fakt nechci, protože já bych ji nesundal. Utíkej se sundat pastičku. Sundej si pastičku. Nemáš čas? Běží ti čas. Tak já tě healnu, no, ale musíš pak makat. Na tohle už nebudeš mít čas. No. Dobrý, dobrý, dobrý. Tf? Proč jsi má být? Hej! Aha, tady je. Lalalala. Já si tady běhám. Prostě si tady běhám. Asi už nemám kde běhat, no, bohužel. Došla možnost. Tak to tady otočíme znova. Já tě vidím. Ty půjdeš sem, viď? Já ti to schodím, hele, pojď. Tady už není paleta, bohužel. Ale já bych to zkusil tady dole. Tam určitě bude paleta. Ale vezmeme to tudy, tady, takhle, kolo mlýnský, doufám, že se ti to líbí, a že si ti motáš keble, ty se snad skrčila, ne, proti mě. Ok, tak se jdeme healovat. Tam to nestíne, a bůhne. Jak nějaký meloun vyspadne ze schodů. Ale tamhle se někdo naháněl, tak je možný, že tam šla. Tyjo, jsem se o tě lek, že mi jdeš za zádama. S killerkou. Dobře, ženkinci. Co ten heartbeat? Byl a najednou není. Koho nahání? Já doufám, že nenahání tu, která už vysela dvakrát. A, dobře, dobrý. Jestli nahání, tak nahání ten kosočtvrc teda. Jak to někdo pojmenoval. Hele, tamhle jde.
A ona jde instantně po tamtý... OK. Ona nechce zabit, no. Já nevidím. Teď už vidím. To je ta, co fakt dvakrát vysela. Je to ona. Nejde ale po ní. Dobrý, dobrý, dobrý. Vypadá to, že jsi zvolila špatnou stranu a ztratila ji. Akorát kam ta Kate zmizela. Jako to, že mě healnula, ji nezapomenu. Ale to, že vypadla toto legenu, ji nezapomenu dvakrát. Hou. Bum. Tak, obě brány jsou na tamhle té straně. Já jako nemám asi důvod nějak spěchat, spíš bych se tady porozhlédl, jestli tady není náhodou někde třeba svítící totem. Ne, ona mě viděla. Do prdele, ne. Nemá to, nemá to. Ale kurňa šopa, já jsem si blbec. Já nemám o co tady se zrychlit, ale tady možná tady tu... Šup! A rychle, jedem. Haló? Je tady někdo? Kurňa. Já blbec, no. Já myslel, že právě po mně nepůjde, když já vůbec nepůjdu k bráně, ale asi jsem se spletl. Hodně jsem se spletl. Hele, pojď mi. Ona o tobě neví. Ona otevřela bránu, protože chce aspoň jednoho. A to jsem zrovna já, no. Je milé zase vyset jako na poprvý a naposledy. OK, na mě jde pomoct. Děkuju. Tak tohle jsem vůbec nečekal, že mě nechá utíct, no, ale... Tak jo, díky. Zasloužíš si tyhle body dvakrát. Když ty jsi mě dala... Kolik? 2000? Ne. Ty jsi mě dala 5000 za útěk, tak ty si klidně vem nějakou 500 za heal. Jdeme pryč. Druhá hra byla super. A to by mělo být bod do plusu. A měli bychom se blížit konečně zase červenému ranku. Ten je ještě daleko, ale blížíme se. 28 tisíc. Takže kolik to vlastně bylo za tuto hru? Nějakých 168, no tak jako skromný to bylo, skromný to bylo. Ale dneska musím prostě tu, ten zlatý udělat. Dokonce jsem připravený, mám tady pyžamo pěkně, takže v pohodě. Můžu jít rovnou spát. Tak jo, tak já si to teda vyměním. Tady si dám to Windows of Opportunity. A pak bych chtěl zkusit to. Co se divíš? No co, nebylo nic čistýho, no. Chcem vyprat. Windows of Opportunity. Ano, jsem si měl dát sem spíš, já blbec. Tady. Ale. Tak. A tady dáme třeba, co jsem si to chtěl zkusit za perk. Hlavně nějaký normální. Zatím tam dám třeba tenhle a jdeme hledat dál. Tady to, co to je? To jsem teď zkoušel, aha. A tohle? Já bych spíš dal to, že survíci mě uvidějí, když budou zraněný, protože fakt nenosej self-care a já bych si se o ně mohl postarat. To je tohle. Když je někdo zraněný, oni uvidí tvoji auru do 96 metrů a zároveň je healuješ o 10% rychlejc. Já jsem healer. Nově jsem se přejmenoval. Voda. Zítra mají přijít bouřky. Už se netěším, tyjo. Zase mají přijít na večer, nebo večer.
jsem zvědavý, jestli k nám vůbec něco dorazí. Přístroje jsou. Naposledy to kousek odsaď bralo střechy. Byla tam super celá pěkná, vytvořená. Jo, jako super celé jsou vždycky silný. Jsou vždycky krupobytí nebo silný, víte. A je tam fakt mrňavá šance, tak procento, že tam může vzniknout tornádo, možná menší ještě. Nebylo, ale všude to je vyfocený. Jak tam pěkně se to tam míchalo. A máme tady novýho killera. Už vidím samý skřínky. Tak možná skápal jako první a šel na další hru. Protože tady je další skřínka. Dobrý. Mám všechny tři v pohodě. Oh. Jakou tu velkou? Ne, to podle mě nebylo až tak vidět všude. No se to ještě přehnalo hůř to někde na Moravě, tam to je horší vždycky. Prahy tam. Ani nevím, že by tam něco bylo. Já si myslím, že mi tady vyleze. Skříň nějak obecný. Ne, nevyleze. Jej, ale nevidím vyset, jo, tamhle. Dobrý, dobrý, dobrý. Vracíme se teda dodělat ten gen. Hele, když se kolem něco Prahy přežene, tak se o tom všechno samozřejmě mluví, ale když se to přežene u něčeho menšího, tak se to o tom nemluví. Když to fakt nedopadne extrémně špatně. Jako pár střech, to je ještě v pohodě. Není to jako srovnaná vesnice se zemí. Jako by bylo minulý rok. My máme gen. Nice. Takže už zbývají jenom tři geny. A to mě půjde nějakým způsobem. On jde mě. Ne, že ne. Já to zkusím si tak nějak, abych mu pomohl. On se snad nevrátí. No, co to je? Já tenhle ten addon nebo perk nebo co to je, neznám. Co to je? Dobré. No super, ještě tady máme noc. Haló, začíná noc. A jde po mně nebo nejde? Vypadá to, že nejde. Ale ono to je těžký, když já vůbec nic nevidím. Maximálně bych viděl bílou siluetu, která za mnou jde, ale nejde. Ten survík si tam dělá nějaký totem, evidentně svý. Ale no tak, on má ten blbý addon, že když se healujete, tak začínáte pak zase od začátku. Takže bu, jo. Toho se ještě dočkáme dneska hodněkrát. Protože toho za tuhle hru tak ještě dvakrát začne noc. Kde on visí? Tamhle. On je viděl, jo? Viděl, jo?
pěkná. Já jsem to věděl, že tady vylezeš, ty šmejde. A tohle třeba nemusel stihnout, jako. To byl natisknutý. A bez tak, ona začala, sešel den a že bych měl heartbeat pěkný, to se říct nedá. Škoda. Už jsem na háku. Už jenom dva geny a můžeme v podstatě vypadnout. Jsem zvědavý, jestli utečeme. A jestli dostanu pip, no. Vypadá to, že jde po nich. Ne, nejde. On jde potom vzadu? Jo, ten vzadu se otáčí dozadu, do sebe. Tak jo, já tady mám v pohodičku, můžeš mě hýlnout. Teda pokud on se neprotne do téhle někde skříně, no, to mě nenapadlo. To je taky možný. To je ten novej, no, že ten co lítá nebo běhá těma skříněma. A nevím, odkud je. Nevím. Je z pekla. Víceméně ten nový killer je nějak z vymítače nebo něco, že ten týpek, ten nový survík, to tam šel prohledávat ten barák, asi ho objevil, nebo já nevím. Přesně ty lorečka neznám. Ale nikde tady mi vyleze. Děláš si srandu. Oni to mačkají rychleji než já, to nemá cenu. To nemá, to není spravedlivý. On tady používá heky. A ještě mě tady nadbíhá. No to si snad dělá srandu. Zničil tu paletu? Jo. On se mě snaží zase nadbíhat, tak já to zkusím nějak to tudy vzít. On je furt za mnou? Nejde. No? To je pitomost, ty vogo. Ale jdi dopryč. Já už mám nabitý lity. Haló? To mě ještě stihnul seknout? Ten týpek má unrelenting, to mi nepovídej. Neuvěřitelný, neuvěřitelný. Pojď, ty vogo hrdina. A není. Tak nic. Proč vždycky nosej baterku ty, který ji neumí používat? Nebo spíš nedokážu to správně načasovat. A mě by zajímalo, jako kam tomuhle tomu killerovi míří. Teď je to černo-černá tma. Zkontrolujeme všechno, jede asi, že? Ty vogo, co to mám s vlasama? No, to máš za tu baterku. Určitě to seš ty, viď? Tohle není dobrý. To je hodně špatný. Hlavně, že teď jsem si vzal baterku, že mi všichni uvidí, když jsou zranění, ale nějak jsem ji nevyužil. Nebo spíš oni to asi nevyužívali.
Já jsem dead. To nestíháš, nechoď sem. Nestíháš, no. Přiběhne sem, podívá, jak tady už dávno nejsem a vrací se pryč. Prosím, aspoň ten pip mě zachovejte. Já nechci do mínusu. Kousíček, to bylo těsný. OK, tenhle ten perk je pase, už ho nikdy nebudu rád. Ale hodně lidí říká, že s randomákama nejde dát jako červený rank. Protože to je těžký spíš, no hodně. To věřím, no. Co je tohle? To, že když proběhnu rychle kolem skříně, tak se fikne, že se otevře skříň rychle a 3 sekundy za sebou nebudu zanechávat stopy. Takže jestli ten killer mě neuvidí, jak tam právě běžím kolem ní, tak prostě by se podíval logicky do té skříně a nehledal by mě dál. To bych chtěl taky zkusit, no, ale nevím, jestli mě to nějakým způsobem pomůže, když jako hraju sám, no. Kdyby teoreticky jsem hrál s někým, tak tam tenhle ten zbytečný perk může mít užitek. Ale v solu ty potřebuješ přežívat. A tohle ti nepomůže přežít. Proč? Nebo si tady můžu říct šelinku, ale aby si neřekl. Nebo já si vezmu teda per, který mě zachrání a to bych mohl zkusit ten, ne. Jak se ten per jmenuje? To nevím, ale vím, jak vypadá. Nevím, ale zkusím ho najít. Nevidím ho tady. Tady ho taky nevidím. Co je vlastně tohleto vlastně s těma generátorama, jo. Fejkování generátorů. Že bych tady dělal jako fejku... Nestihl jsem to! Kurňa. To je tak málo času na to. Sakra. Hele, všichni body? Ne, tenhle ten samotář. Sakra. Čtyřikrát roty. Je zajímavý, že v OBSku ten... Vidím jenom feels amazing man. Tím, co tady vidím pěkně ten skin. Přitom to je taky vlastně přes OBSko nešený. A nebo ten chat přes hru je braný z Twitche. Zatímco z OBSka je přímo jako nějak na OBSku. Ten Twitch chat. Že to je oddělený. Což je zvláštní a zajímavý zároveň. Žabáka. Počkej, jak to, že mám furt tu mapu? Já jich mám víc a oni se mě spali za sebou. Aha, chápu. Já nevím, kde je. Něco tady lítá. Nevím, co to bylo. On to je zase ten novej, on to je ten samej, vážně. No tak na té mapě nemusí být zlej. Když tady je hodně míst, kde ty skříně nejsou, no. No, na Twitchi jo. Právě že na Twitchi jo. Ale v OBSku jsem to nějak nezapínal. V OBSku furt nic nevidím. Ale když mám tady chat, prostě vidím přes tu hru, tak tady to normálně funguje. A to jsem s tím fakt nic nedělal. Už nám leží. Finka jedna. Asi není? To by jinak fakt to OBSko mělo ty smajlíky, emotikony. On nemá asi ruinu, nemá, nice. Tady toho sundáme.
Nesundáme. Okay, tak kašleme na to a budeme pokračovat dál v tomhletom genu. Ať aspoň jeden uděláme. Jako vidím docela dost palet, kolem kterých by se dalo běhat. Špatný je, že tam vidím taky nějaký perk, který má kile. Já teda utíkám. Dobrý, začíná noc. A on je tady, aha. On je po mně, ne? To vypadá. Nevím proč, kam jsi zkrátil cestu. To se šel s takovou nahoru. Já dám tu paletu. Asi dám tisícovku, proč ne? Já nejdu tady na loď, já jdu radši sem, protože jsem viděl, že oni tam šli. Jde furt za mnou nebo ne? Jdeš mate, ty bogo. No co? A teď dostanu ránu. Jako tu paletu se nemusel schazovat, ale viděl jsem možnost stunu, tak jsem jí to dal, no. Tak, rychle zkusme někam odběhnout. Doufám, že mě neskočí na hlavu. Já vůbec nemám tušení, kde on je za mnou. Mám se sek. A dám tu další paletu. Když už nic. Já vím, že pak už tady nebudou palety a můj tým mě bude nadávat. Každopádně já jsem se tady zasek úplně v rohu. Okay. Asi jsem dole. Vážně mě to ten survík vyžere, ale on by mě stejně dal ránu, to chápu, ale prostě... Můžeš dostat ránu za nic? Pomůžeš mi? Ale ne, ty radši proskočíš tím oknem a zablokuješ mi tu cestu. Takže jsi to neuvědomil, no, chápu to. Ale já bych spíš od toho generátoru utíkal tam ven, než jako, že bych takhle šel přeskočit. Zase to vypadá, že tady Selkery chybí. To jsem zase řekl. Já to vůbec nesleduju, ale... Pro mě je to komedie, no. Asi něčem to je dobrý, ale hej! Kam jdeš? Ona utekla. Ona nechce heal? Kde jsou geny? Aha. Kde pak jsou asi geny? Ale ne, už zase. Co se lidem líbí na tomhle killerovi? Jaký klad má tenhle killer, tyjo? Možná ta noc je brutální, jo? To věru. Protože fakt neslyšet, kde ten killer je, jenom ho sledovat. Já tady ten gen nechám nedodělaný a půjdu. Potíž je v tom, že on mě pravděpodobně vidí, jak mu tady svítím, jak tam běžím, zatímco já ho nevidím. Já se klidně s ní vyměním, hele. Utíkej. Dobrý, utíkej. Dobrý.
pohodě. Mně to nevadí. Kdo je nový? Ten killer nebo tvá striče, nebo kdo je nový? Jo no, ten je no. Ten je tak novej, až mi se mě nelíbí. Ale za chvilku začíná den. To je něco lepšího. Já úplně zapomněl, že mám ten perk, že když proběhnu kolem skříní, tak ona udělá ránu. Je možný, že jsem se taky tím tak trošku odhaloval. A zároveň je docela špatný, že mám tenhle perk, protože on vlastně... Protože všechny... Protože všechny skříně jsou zamčený. Jak můžou dávat ránu mým blbým perkem? Takovejhle counter na tenhle perk udělali, ani o tom nevědí. Killer jeden hloupej. Prostě nebudu progresovat, nebudu a nebudu. A další mapa je v hajzlu. Neuvěřitelný, neuvěřitelný. Já se snad budu muset zahrát za killera. I když já chci ten gold. Pak už z goldu nemůžu spadnout. To má aspoň své poklady. Ale musím najít ten perk, co jsem chtěl. On se jmenuje jako kin na k, něco na k. K, ne. Tak ještě jedno, tady. Kinship. A mapy došly. V momentě, kdy budu vyset pěkně. Fakt, no chci, hele. To je ještě 3 výhry. A to ještě není všechno, gold není všechno. Ještě pak tam máš ten iridiscent, takový ten červený. To je ještě daleko od ní. Teoreticky, jak často to hraju, tak bych to teoreticky mohl zkusit dát, ale... Pochybuju, že to v solu dám, tyjo. Co to je za týpka? Takhle vypadá Dwight. To bych teda fakt nepoznal. Úplně tu fasádu zlepšili. Třináctýho. Zasáhá hodně dlouho. Je ještě fůra času na to, aby jsem stihl něco dát. Ale ten kinship, ten se vyplatí, fakt jo. Akorát potíž je v tom, že oni nečekají ty survíci, že ten kinship máš. Takže, když se přiblíží 16 metrů od háku, na kterém visíš, a ty už jsi v druhém stádiu, ale zase tam máš ty skillchecky, aby ses nezabil, tak se to zastaví na 34 sekund. Ale já prostě mají o 34 sekund víc, že tě můžu zachránit. Ale jestli s tím budou počítat a jako nezapomenou na mě, to je věc druhá. To je, no, to je 13 dnů po resetu, který byl. To už mám za sebou ash, bronze a skoro silver. Už jenom gold a iridescent. A možná stačí jenom se dostat do iridescentu, abych dostal milion blood pointů, no. Stačí jenom, nevím, jestli to tam mají jenom na ty červený, anebo na, přímo na ty ranky, co nevím. Naposledy jsem měl rank 1, tyjo, kdy to je? No dejme tomu 6 let. No, možná 5 a 3 čtvrtě. Není? Je to úplně jednoduchá hra? Uteč nebo umřeš. Každopádně tohleto je, která mapa? Tohleto je škola zase. Dota, tyjo, tak to bych nedokázal. To je tak složitá, až to pěkný není. Tyjo, já jsem tady rovnou docela na blbým místě, já myslím. Ježišmarja, to si děláte srandu, on to je zase ten novej? To je Resident.
Rezidentská mapa. A fakt to je ten novej, tyho, já se z toho picnu. To je po třetí za sebou? Ježišmarja, on je tady! Pomoc, pomoc, pomoc! Co mám dělat? A tak na, paletu si vem. A nech mě bejt. Ty vogo, já jsem debil. Já myslím, že dneska nedám gol, ty si budu potkávat furt tady toho retarda, ty vogo. To je ten samej, nebo já nevím, já se musím koukat na jména těch hráčů, protože mi se zdá, že furt potkávám toho samýho týpka. Píč jako třeba... Lehčí je to možná i než TFT, který je pro tebe těžký. Komplikovaný, dá se říct, viď? Obzvlášť teď, když je reset, takže tam jsou nový hrdinové a všechno. A smírně. Nevěřím, že ten skříňák se tam portne. A je to škola, není to rezident. Já jsem byl zmatený, jak jsem byl v tamtý místnosti. Podle všeho má být teda tato mapa těžká pro šurvíky, jo? OK. Zatím nemáme nic hotovýho, chápu proč je těžká. No taky tady je ta tma. Já to tady zablokuju. Aspoň nějaké body potřebuju na to, abych udržel ten svůj rank, co mám teď. A tady oběhám všechny skříně, nevadí, nevadí. A gen tady je? Je tady gen. Já vůbec nic nevidím. Ty fuko, to je... bludiště. To to ví. A pod mě je to... ty jo. Děsivý. Ale survík. Hele, další survík. Jak dolů? Já vůbec nevím, já... Tady tu dolů? Počkej, kde on visí? Aha, nice, my ho zachránili. Já jsem jak tam ten předtím. Hledám... vysící ho úplně zbytečně. Ale ne, kde je? Tady není někde nahoře. Tak není. To bych vlastně slyšel Harvey. Jsem nějaký pomatený. Tak, odkud se zjeví? Tato skříň už možná nemá zámek. Vypadá to, že šel od té skříně, jo. Naštěstí už ho nesundali. Jo, já jsem přímo před ní. Já už si musím nasadit brýle, protože evidentně jsem zmatený. Jo, on jde po ní pravděpodobně dole. A nebo jde furt po mně. Ne, po mně nejde. Hele, Ken. Ten už jsem dělal. Ten bych mohl dodělat. Tady je nějaká skříní, ale jedna už je brouknutá, no. Tak snad tady nikdo nebude hrát na piano a on nás neuslyší. Chvíli šel ale potom fightovi, ale fakt jenom chvíli, na někoho přesvaknul. Buď se protnul někam jinam. A nebo třeba potkal tu Natas, takže jde po ní. No, a nebo taky ne. Každopádně zase začíná noc. Jak jinak? Dneska už je to po sedmý, po osmý. V řadě. Noc se střídá hodně rychle.
sakra. Myslím, že ten gen bych mohl stihnout. Zezadu by mě nemusel dojít ten killer. Jediný, co si musím hlídat, je tato skříň, protože ta je prostě nebezpečná. A já budu strafovat skillchecky najednou. Co se to děje? Já opravdu asi chci ten gold za každou cenu. A musím dolů. Jo, jsem na hajzdykách. Já věřím, že sem půjde. Já nevím, kde tady... Je, promiň. Ale já jsem viděl, že tady někde. To znělo jako nahoře. A taky potřebujeme se dostat nahoru, takže půjdeme na tudyhle. Jsi strašně daleko. Doufám, že ti jde ta druhá, protože já než to oběhnu. No tak ty jo. Jo, to jsem čekal, ano, přesně. To bylo kvalitní lití, tohleto. Ale já ti jdu. Bohužel ta druhá jako docela smůla, no. Ach jo, my se tam nedostanu včas. Jo, klidně to zkoušej. Jsme se na tebe vykašlali. Ale možná už asi život ani nepotřebuješ. Rychle. Snad nemá noetko, utíkej. Dobrý. Budeš jít heal nebo použiješ tu lékařku, která asi... Asi ti teda healnu. Tady je cesta dolů. Tohle nebyl noet, on byl zraněný. Já počkám chvíli na to lítí, abych měl šanci. Hele, ten týpek otvírá bránu. Doufám, že ji neotevře úplně. Prosím, aby jsme mohli ji zachraňovat. Já ale fakt počkám na to. Ale ne, zachraňovat během noci. Vedle skříní bej zároveň. Ale já to zkusím tady tudy. Počkej, tady pokládá je strašně rychle, teď. No, ale se tady nerozvítil. Do prčice, já nic nevidím. Ale akorát nevím, která brána je otevřená, no. Tadleta? A nebo ta druhá? Ta druhá! To se snad dělá srandu. Já jsem to přešel. Počkej, ani jedna? OK. Tak já teda zkusím otevřít tuhletu, no. Já už myslím, že jsou otevřený ty brány, ale blbec. To bylo hodně rychlý zvednutí a zase položení. Tak to tady taky načnem. Tak. Ještě, že se ty brány nemůžou rozbít, když jsou takhle skoro otevřený. Tyjo, to bych dal. Aby ty servíci to buď museli otevřít, anebo prostě... to nechat takhle být. Ať se to rozbíjí, ta brána. Já prostě nemůžu dál. Ona ho sem přivedla, no. Promiň, typu, ale... Ona prostě přímo ke mně přiběhne, no. Pokračený killer. Ale rozhodně, rozhodně bych to tam přidal. Tyjo, to zase bodů. Skoro škoda, double pip to není, ale je to blízko. Ještě dvě hry. Pojďme. Goldík. Se vyplatí. Zatím jsem měl 37 ztracených snímků. Vážně už? Tolik? To bylo tam na začátku, no. Jak jsem jednou řekl, pardon.
Tak. Každopádně dvejtne dneska to bude random, ty killeři, jestli se k ním dostanu. Připravil jsem si tohle. Teď si řekli, co říct, co tam je za killera, no? Jej hodně. Jej hodně. Tyjo, předfak jsem to na zpátek, jo. 28 killerů, ty krávo. To je peklo. Jsou tam všichni, ty jo. To jenom roztočit. A ani tam není žádný dvakrát, to vypadá, ne. To skříň nějaká, když jsem ho včera hrál. Jako prvního, myslím, ne? Jak jsem vůbec nikoho nepoložil. To byla tragédie. Hele, určitě jste byl. Určitě zpovídal, ať už to nevypínám. Každopádně jsem zvědavý. A je tam zároveň možnost odstraňování, ale já vždycky zatočíš. Ten, co vyhraje, toho si vezmeš a dáš odstranit a on už z toho kola zmizí a už můžeš se locovat z toho zbytku. Což je docela dobrý. Příště to zase stačí načíst a zase tam budou všichni. A takhle se krásně dokáží protočit killeři. Ukázat, on jich je tolik, že kdybys to měl takhle jako dělat postupně, tak jako by to potřebovalo pár dnů, jo. Tady není gen. A tady máme zablokovaný gen. Takže snad to nebude blitka, ale to už bychom viděli fontány. Tak já prosím už nechci novýho, hele. Novej už nechci, nechci. Hele, skříňky vypadají v pohodě, čistý. Je to tak? Sláva! Nemůžu zamknout skříňku, je to dobrý, je to doma. I když nevím, jestli se mám radovat nebo brečet, protože furt nevím, co to je za killera. Ale stále každý genoš je zamčený. Čítáme to někam utíká. Abych mohl se podívat aspoň po nějakým totemu, abych aspoň trošku se přiblížil k tomu goldu. Já vám netřeba... Hraju to já nebo ty? Kde jsou? Kde jsou? Tady je gen, který konečně můžu aspoň ťuknout. Tam je rovnou paleta, já bych si možná stupnul tady, abych viděl, kde co je. Ale harbít jsem neslyšel. A nikdo zatím ještě nedostal ránu. Omyl. Harbít slyším. Ale furt nevím, co to je. Ale no tak, nech mě bejt. Je to traperos, jo. Můžu hádat, že u tady tý... Já zkusím tady to. Tak co, jam? Dobrý. Jdeme dál. A tady šlápnu do nějaký random pastičky, která tady bude na boku, protože všichni běhají po boku. Ne, nešlápnu, je to dobrý. U někoho položil. Máme tady klíč, zelený klíč, který je v této se úplně k ničemu. Počkej, tady vlastně nic nebylo. Už máme jeden gen hotový, já jsem ho ještě nepotkal. A tady je gen. Tyjo, snad ta pastička tady žádná není? Ne. Hele, totem.
To je možná zajímavější pro mě. Mává, protože jí vůbec nikdo nejde? Můžu hádat? Asi jo. Ale už přestává mávat. Tak jí asi někdo jde. Tam někdo chodí. Nejde? Až tak. Já už běžím. Ach jo. Ale nestíhám. Dobrý. Tyjo. Ještě že tak. Já už myslel, že tam ten týpek uhnije. Dobrý, další gen. Teď bych konečně mohl udělat gen i já. Ten týpek vůbec netomluvuje. Je férovej. Dobrá práce. Jak ti může něco trhnout? Podívej, tamhle vidíš killera, nemá tě co vystračišit. On jde sem, to už bych se jako trošku napnul, ale otočil se, takže to je zase v pohodě. On jde nakonec na někoho jinýho. Pojď v klidu. Vypadá to, že půjde pravděpodobně ze zora a asi se vrátí zase tam, až ho svěsej, hele. Koukej na to. Umím předpovídat budoucnost. Za chvilku dostane ta vertigo ránu. Musíš chvilku počkat. A nebo nedostane? Na co koukám, ale sázky nedávám. Je tady 20% šance, nebo 25% šance, že ta vertigo šlápne do pastičky, evidentně. Já to přivolal, omlouvám se. O kom se mluvívá, no. Teď tady šlápnu někde já, tyjo. A mě nenápadně. On tam dává pasničky. Můžu? Já musím zavřít oči, doufám, že tam není pasnička. Vertigo je dole a utíká. Dobrý. Pasnička žádná. Už to tady cvaká. Pastička za pastičkou. On má evidentně hodně zapastičkovaný ten střed. Nice, ona si tady dala heal. No, a Kindredák nám znova visí, tentokrát už po druhý. On dává pastičku hned vedle něj. A jde dát další pastičku. To je skoro jako v basementu. Ještě dáš kolik pastiček? 2, 3? Vám, že sem jde? Nejde. Utíkej tam, Survíku. What the fuck? To je normálně taky šuhu vrat? Tohle to není možný. No, jde sem. Jdeme pryč. Asi půjde po ní, no to vypadá. Protože nestíhla utíct. Tady jsou geny hotový. Nechceš žít? Jsem se tady od tebe úplně začal špracovat, doufám, že jsi nezajistila drop mého stream. Jo, ty... Elektrický výboje tam jsou zajímavý, no. A ty ampulky zelený, jak se nabíjejí. To už ani nepamatuju, jak to vypadalo předtím. I ta animace, nemáš zač. I ta animace toho... Těch bedínek, jako tady těch... Jak se dřív otvírali. To bylo jenom šup, nahoru. Ale teď musíš odemykat. No, nice, dobrý.
No, kam půjdem, doprava nebo doleva? Kde on půjde? Teoreticky vpravo se to udělalo, tak by jsme mohli jít doleva. Tohle nebylo noetko zase. A ten týpek visí po druhý. Ale kde visí? Nebo kde bude viset? To nevím. Ten týpek otvírá, jo jo. To v pohodě. Na druhé straně mapy. Já tady šlápnu do nějaký pastičky a taky se zabiju. Já bych spíš měl utíct, protože potřebuju pípovat. Kde je ten killer? Tady! A to prčic, to mě nevyšlo. To vypadá, že tahle ta brána vůbec není otevřena. Tak nic, no, týpku, promiň mi to, no. Ale ta Nia ti fakt nešla, ne? Se mě zdá? Nebo vůbec tady není? Ten už to vzdal. Já teda vyběhnu úplně v pohodě ven. Kde je ta Nia? Tady není. Už uběhla. Tak já jdu taky. Nebudu se healovat. Bylo by to, dejme tomu, 400. Já myslím, že tohle by mělo stačit na pip. Mám, že jsem dobře s tou kamerou. Asi jo. Trošku vejš. Dobrý. 27 000 krát. Jenom 4. Slabota. Jenom 13 000? To jsem ani nedostal ten pip, ne? Dostal, wow. Počkej, já už jsem Goldiák. Goldiák. Už je to tam. Volejte sláva. Gold. Ten už jsem neměl, fakt, fakt dlouho. Tak, už jenom kolik? Sláva, no tak sláva tam je. Ale tohle nebude sláva. Naštěstí já to mám rychlý, hele. Já to je v klidu. To je takhle, takhle, jednu sekundu to a je tam dreč. Ne, ještě že už opak nemůžu dostat. Musím to předfaknout zase na zpátek. A dáme tam dreče, no. Ale no tak. Určitě s ním můžu trošku nakupovat. A najít třeba nějaký perk. Vyspera nechci, ani beast. Takže vezmu Vyspera, no. Doufám, že tady dostanu pudding. Nice. A tady taky. Dáme ještě tohle. Co tohle vlastně dělá? Aha. Brightness a exhaust, že to dává. A mám to hned na dvojce, jo. Jdeme na to. Ready. Máme zvláštní perky. Starstruck, OK. Ale nemáme furt ten lightboard, no. Nevypadá to, že bych měl na něm nějaký zajímavý perky, ale ještě se zdá, že budeme čekat? Jak je to možný? Teď je večír. Měl by to instantně na jídru? Ano, tady už je taky bronzák. To je aspoň něco, ale neměl by to tak dlouho hledat. Degrees teleport cooldown, to bych si vzdal, aby jsme se častěji sportovali. Tak, a tady dáme, co to jedle je. Zvyšuje délku noci o 20 sekund? To špatný, ne, to špatný, proto jsou občas ty noci tak dlouhý a někdy zase tak krátký. Protože oni to ty si můžou pořádně protáhnout.
tady ještě něco nakoupíme. Zelenou knížku. Zatím se nikdo nežene do toho dát ready, ale máme tady jednoho baterkáře, abych se obával, že mě bude hadit mé plány. Tohle lepka vypadá všemocně, ale asi to bude nějaká zbytečnost. Jako zrychluje příchod noci, když je někdo zraněný, nebo když někoho zraním? Pořádně jsem si to nepřečet, tak nevím, nevím. OK, pětinásobky za všechno, dobrý. Neboli čtrnásobky, já nevím, jak to mám říkat, prostě tohle je 400% navíc. Normálně máš 100%, takže pětinásobek, logicky. A nebo jestli říkat čtyřnásobky, to pak nedává smysl, to pak nevychází. Celkově, prostě pětnásobek. Jo, už hodinku a půl, jo. Co bylo? Je tohle to, jo. Co to je? Nevidím to pořádně, co to je. Je trošku se posunout. A je to tady, no, na tenhle killer na Haddonfieldu. To jsem teda zvědavý, co s ním udělám. Já bych to dal, dejme tomu, tak na střídačku se survíkama, když se ti hra za killera nebo survíka povede, hraješ dál. Pokud se ti nepovede, vrátíš to a hraješ buď killera nebo survíka podle toho, co jsi nehrál předtím. Jdeme se tady trošku honit. No, pojď mi. Vyčeli jsme paletu. Sláva. Šampáňo. Kvůli čemu? Aj, kurňa, to bylo těsný. Hele, nice. Dobrý, máme jednu. Myslím, že jsi asi hodně v hajzlu. Já ji ale nedoženu nikdy. Hele, já jsem zničil paletu. To za co? Já mám asi nějaký addon. Nebo perk na to. Jo, ten druhý perk, nebo ten vpravo bude to asi on. A zároveň jsem někomu dal, že bude ležet na ránu, no. To je taky dobrý. Sláva za gold. To už jednou zpsal, ne? Jo, jasný. Že jsem to přečet ještě jednou, já vím, já vím. Ale tady někdo dělá generátor. A já pak zapomínám, jak se portuje. Mně se to nějak zablokovalo, sakra. Ale tady je týpek. On jde zase samozřejmě k paletě. A bude se tady obhánět. Okay. To je ten týpek z pateku. Tak. Stačí vždycky poslouchat a teď dostane ránu. Dobrý. Koukej, už mají dva generátory hotový a já jsem teprve jednoho pověsil. Prostě nechápu, jak oni to dělají. S tím, co je, když já to dělám, tak ne a ne dělat generátory. Tenhle ten ještě má dedart, je to tak? Nemá, okej. Ale aspoň se nemusím bát baterky, protože myslím, že on jediný měl baterku. Nikdo nedostal Starstruck asi, to vypadá. Hele, tam je možná ten. Hele, tenhle ten týpek se možná bojí, protože dostane ránu. Kam jsi tak, týpku? Ono se tady dá jít doleva? Jo, dá, no. Tak to jsem nečekal, no. Neznalost mapy nebo mluva. Jo, samozřejmě, že se budeš honit kolem tohoto baráku, protože ten barák je OP as fakt. Ne, nebudeš. On teď kam jiná. OK, smůla, týpku, ale... Vybral jsi špatný spoluhráče. A já asi tady s tím budu trošku tunelovat, nebo když prostě mě tam takhle naběhneš, tak prostě budu, no.
Ty hovado. Ty hovado, co mám dělat? To nestíhám. Tak tohle byla záchrana století. Oh, stihl jsem to. Trash mate. Tak, jdeme tady tudy. Ono tady nejde projít. Tamhle ten generátor udělá jenom kvůli tomu, že já prostě nevím, kudy mám jít z baráku. Tak, pojď mi, hele. Haleho. Jedna rána. Tak tohle bylo pěkný. To se mně líbilo. Jen tak dál. Jak mi tady přistál pod nosem. Ale tady nám někdo zase dělal gen. A tam má možná Starstruck. Ah, kousek. A ona je chytrá. Nazdar. Já to prostě rozbiju, máš pravdu. Nemá Starstruck. Ty jo, jsou to nějaký pomlácený ty psy. Ty máš brutal time, viď? Nemáš. OK, tak já ti dám po druhý na hák, jestli se to povede. Ty jsi mě totiž minule rozbil hák, jestli se to stane znova, tak se naseru. OK, tady nám někdo stále se snaží dělat jeden generátor. Tady je skoro hotový, tak já bych do něj mohl bouchnout. Tak, už něho nebudeš dělat. Tak kam mi utekla? Nahoru? Nahoře není. Okay. Hele, počkej, já jsem na někomu málem skočil. Hele, tady je někdo. Tak. Oni si docela hodně pomáhají. Já jen tady zkusím takhle skřížit cestu. A půjdu po tajtý. Ona teda samozřejmě půjde pravděpodobně k tý paletě, ano. A teď si ji schodí a já ji teda rozbiju. Tak, a teď jdeme po ní. Ona tady někde... Ona šla nahoru, sakra. Ne, nešla. To je škoda, že jsem nešel tou druhou stranou. Dobrý, máme ji. Hele, tentokrát to je o trošku lepší než včera. Včera jsem nikoho nepověsil, dneska to aspoň někdo schytal. Hele, basement, ty jo. Taková náhoda. Tady mě aspoň ty háky nezničí. Já na to kašlu. Já se nebudu protovat. Podíváme se ven. Tady nikdo nikde. Nemám tam skříně? Tam, to je neuvěřitelný, tam právě není vůbec žádná skříň. A týpek tam byl. A jak to vypadá dál? Tamhle a tamhle. OK, já tam mám docela ty generátory blízko sebe, hele. Já bych to mohl pohlídat. Tady máme týpka. Který tady dělá. Já tady rozbiju ten gen. Tamhle nám někdo běží zase k tomu. Já viděl ptáky. Ale tenkrát toho tady také pěkně nadběhnu, protože... Dobrý. Ježiši, to je pitomý tohleto. Kdo tohle vymyslel? Dobrý, máš jednu ránu. Tak, a jdeme zase dál. Dáme tamhle tomu ránu zase. On evidentně zase půjde úplně na to samé místo. Ne, nebude. Dobrý. Já ho nebudu nechávat. Tady ten gen vůbec nedělaj. Tak. Tamhle odsaď odběhli a už se tam nevrátili. Já se teda můžu vrátit tamhle. A ty tady seš? Nejseš. A seš třeba tadyhle? Haló, haló. Šmejda. Tentokrát ale tě dostanu.
pojď. No jo. Tam by nemusela být paleta, ne? A dobrý je, že já se vlastně můžu pak proknout na zpátek. Já jsem to věděl, že to uděláš, ale nějak jsem se nechal nachytat, jo. Nezvládl jsem to. Co to je tohleto mlácí? Jo, to je, že začala noc, jasný, kápu. Dobrý. Co to se dělá tato? Já vím, že mě nevidějí. A co tenhle ten tady dělá? Jako, nevím. Tamhle někdo opravuje? Neuvěřitelný, ona tady se bude honit kolem tohohle auta. Tak to necháme a ona schodí aspoň tu paletu. Teď se sekla a... Těsně. Málem se dostala. Tamhle někdo dělá? Dělá. Samozřejmě, že tam dělá. Ale tentokrát to nestíhá. To je pitomec tohleto. Otef, já jsem ho netrefil. No mě je zle, ty vok, ještě má adrenalin. Vážně. OK. Vidíme jasný cíl. A to ona. Protože je zraněná a aspoň jednu dostaneme. Dobrý, máme ji. A tu už nepustím ani za... Ani za nic. Ježíš, on mě může dát baterku, viď? Ne, nemůže. Dobrý. Tak, zvomekneme, kde jsou všechny exity. Ona vysí poprvé. Exit je tamhle, což je docela blízko. Což je docela na houby. Tam mě pravděpodobně svítil ten fialový ten toolbox. Nebo ten glyf. Tak, já si tady počkám, oni sem 100% přijdou. Když už, tak už. Hele, tam už běhá jeden. V momentě, kdy do jednoho bouchnu, tak automaticky utečou všechny, no. Všichni, to je blbý, no. Bych musel mít nevím co za perky, abych to dokázal nějak dát, no. OK. Tady nikdo není? Ne. Ale jako měl bych využít toho, že tady je zatím sám. Aha, už tady není sama. Tak, ale bojí se možná Noetka, ne? Dobrý. Teď si děláš srandu, tato... Co bylo? A teď jdeme potom z baterku. Ale tamhle ten týpek stojí, jo, ok. Dobrý, tohle stíhám. S tím nic neudělá. A já jdu tamhle k tomu háku vzadu. Co vy na to? Jak se vám bude líbit, když budete tady až vzadu? Jednoho dám. To beze slov. No, ona už je mrtvá. Aha, tak to jsem nečekal. Dal jsem jí, dal jsem jí. O to šlo. Už utekli všichni. No jo, to byl novej killer, no. Smutek, pláč. Hrál? Musel jsem ho hrát. Neříkej, že ne. Tak koho jsem hrál? Já jsem myslel, že s tímhle jsem začínal. Kříň. Já jenom vím, že jsem naposledy, co jsem to odinstaloval, tak jsem to odinstaloval kvůli němu, no. Ale 27 000 jsem měl za hru. Nedostal jsem pip, ale. Takže bych teď měl hrát Curíka zase. Tože nebyl pip, ale tak já dám ještě jednoho killera. Když už tam nemůže být on, tak proč ne? Ha! OK. Tak prej kanibala. Kde pak je kanibal? Kde pak je
Thomas Voorhees. Tady. Tady nějaký build mám. Není nějak závratný, ale... Dokonce tady mám i dorty z předchozích výročí. Tak. Vidíme tady nějaký zajímavý perk. Tohle asi nepotřebuju za něj. Já bych si vzal tenhle gearhead. A teď bych tohle klidně mohl vzít. Dorty dostanu určitě. Čemu ty se divíš? Co jsi koukal na záznam? Nebo co, že tvrdíš, že ne? Já dám teda letošní dotýky. A co tady vlastně máme na něm? A tak já to tady rozpálím všechno. Jaký jsi maximum či co jsi? Já nevím vůbec, co ty věci dělají. Že uvidím, to by možná šlo. Dám si tyhle ty dva addony. Hele, tady by mohl být ještě nějaký puding. A je to tam. Dort puding. No je to tady teoreticky memento, no, ale asi by to nedopadlo. Nestihl jsem to, sakra. Ne, on se jmenuje ten Thomas Voorhees. Ale říká se mu v týhle hře kanibal. Přitom nevím, jestli žral lidi, on spíš je jenom slikal z kůže. On nežral lidi. Tak to mají teda hodně pojmenování blbě. Když mě to teď tak napadlo. Tak. Jdeme rád teda tohle killera. Dneska to pravděpodobně bude trošku kratší stream než včera. Protože někdo je doma dneska. Takže to musíme zkrátit. Kdy bude konec? Nevím, ale bude. Ale rozhodně tenhle ten killer si to ještě rozdá se 4 lidma. Jdeme na to. Jsem zvědavý, jestli aspoň někoho zavěsím. Ale taky koukám, že tady jako jsou všichni, takže jdeme třeba tady pod nich. Ona tady bude čukovat tu paletu, takže já jí tady prostě takhle to. A to ne. No klidně si mě dávej baterku, mě to jedno. Tak. Já jsem se tam seknul o ten roh, ne, to je tak... No a baterka došla, viď? Čumíš, viď, na to. Ha! Okay. A mě to spadlo, nebo jim to spadlo, halo? Spadly servery? Streamu vůbec? Halo, halo, halo? What the fuck? Hej? Víte, slyšíme se? Co se stalo? Network connection. What the fuck? No já furt tady jsem? Podle všeho. Prostě spadly servy. Dead by Daylight. Ty byli tak překvapený, až zařídili pád? Jo, spadl celý Dead by Daylight. Super. To se mi snad ještě nestalo. Tak, teď se to odeslalo pěkně a můžu to zase zapínat. Nenechaj mi to hrát ani hru. Tak, jsem zvědavý, kdy se ta hra zapne. Už je tam? Už je tam. Nice.
Tak co? Pojede to ještě dneska? Nebo se to dá zabalit už dneska teď? Rovnou z Ostra? Teď jenom držet palce. A vypadá to, že to jede. Takže repete. Doufám, že jsem o nic nepřišel. Přišel jsem o ty věci. Vážně. Tím, že vám padnou servy, tak jako o všechno přijdem. Tak to je teda mrzutý. Nějaká kompenzace by za to mohla být jako. Tak, co pak tady máme dále? Nurskolink, no, ale tak jako asi Nurskolink nepotřebujem. Čím jsme vyplnili z charge? Já ty charge prostě nevím, co to dělá. Vezmu si tady prostě rovnou nějaký peky. A nechám si sežrat dort. Že jsem vůl. Já jsem si měl si ten Nurskolink. Neplač. Nemá to cenu, teď stejně jak budou plakat oni. Tak, hlavně vzít ty dorty. Dva. A ještě tady nějaký balíček? Není. Tak jsme ještě tady červený. To je tady ještě cenýho. Tady to funguje jako Franklin. Já mám Franklina, takže to nepotřebuju. Ale tak jo, vezmu si to. O, tady máme tohle. Spice from the shadow. Ale musím vzít asi tohle. Protože to je přes dort. A on mi to sežral v Spice from the shadow. To ne, ne. To dělají schválně v týře. Máme to tady. Potěšit, že teď to dropuje trošku. A vypadá to, že servy mají problém. Teď dbdo. Zvědavý, jak to pojede. Jestli nám to zase nerypne. Pokud ne, tak jsem zvědavý na dalšího killera. Který to bude? Našeho barevného kola. Ale zatím to vypadá, že zatím hrajou samý jiný killery. Tyjo. Náhodička. To je trapper na tom obrázku. Určitě jo. Tank. Jo, to bylo hodně rychlý. Snad to bude ta kompenzace za tu minulou padlou hru, kdy jsme ztratili úplně všechno. Ani jsem nedával pozor, ty hodiny vlevo se mě nelíbí, a tak snad jako přestanou tam být. Tak co? Hele, vidím tam škrábance. Nestihl jsem to, kurňa. Tak dobrý. Dobrý. Ale tady je tato potvora. Já jdu po ní. Ale no tak. A první rána. Dobře ona, hodně dobře to dělá. Hodně dobře to dělá ty, která sota to umí. Ta je hustá. Bylo tady okno ještě jedno. No to ne. Ježiš, to je pitomá mapa tohleto. Tohle je pitomá mapa. Kurňa. Já zrovna dostanu takovýhle tryhardy, který mě rozsekají na maděru, ty vogo. Už jenom ty blbý baterky, který mě dávali instantně pořád. Tak to nedopadne dobře, tato hra. Máš jde dart? Určitě máš, viď? Nemáš. Tani. Určitě ty nemáš palet toho, viď? Ne. Kde je tamhle, týpek? Tak já to zkusím. Prosím. Ne, nestih z tohohle. Dobrý, máme jednoho dole. Jsem spokojený. Jeden gen, jeden dole. Aspoň jednoho bych mohl dát týhle. Ale tam je na mě kdo běhá. Tak jdeme po něm.
To je tak pitomá mapa, víte co, já budu kempit. Půjdu svině. Jako, mně se nelíbí, jak jsou toxický, prostě hned mě začnou svítit všichni do ksichtu a budou to týmovat, tak kašlu na to. A tohle fakt nemám. A jdou do prdele tyhle ty. Chceš být toxická ruská svině? Prosím, mě už to fakt nebaví. Chcípni, prosím tě. Tu nezachráníte, táhněte do háje. Táhni, nebo tě sundám. Tohle fakt mě. Mazej. Tak co? Líbí, líbí. Líbí se vám to. Fakt. Budete tady na mě dělat nějaký brigule, kurňa? Kde jsou ty vaše baterky teď, no? No, kde máš ty baterku? Kde máš baterku? Spadla ti, šulíne. No, jak jo. Jo, ty chceš taky na hák? Tak pojď mi. Ty máš takový štěstí, týpku, víš to? Já jdu dál, tady kempit prostě. Já tuhle tu chci. Když chtěla tak strašně tu baterku, tak ať si ji užije. Doufám, že se ti to líbilo. Ale jdi do prčic s tou baterkou už, týpku. Hele, teď to asi nestíháš, viď? No. Druhá baterka dole. A tak jo, tak tebe si dám, hele. Ty jsi ten druhý toxičák, pojď mi. Okay, tam nám někdo utíká jí zachránit. Počkej, ty jsi mě tady byl toxický, tak já si tady chvilku postojím, hele. Mám tě rád, týpku. Užij si tenhle ten krásný kemp, který je zapotřebí, ty vogo. Dva toxický baterkáři, kteří prostě budou tě svítit za každou cenu, aby prostě ti ukázali, jak jsou strašně dobrý. Tak ať tě to baví. No, co pak? Líbí se ti to? Líbí se ti to? Líbí se ti tohleto? No. Koukáš, viď? Přes ty tvoje brýle. Hele, Tinker se mě spustil. Ale necháme si udělat ten gen, mě to nevadí. Ale tamhle ten už ne, hele. Ten si nenechám, nech. Viděl mě nebo ne? Viděl. Okej, okay, to je... A samozřejmě, že běží další, dobrý, dobrý, dobrý. A ta je zraněná! To je tam ta naše, no tak jo, pojďme. Tak jo. Upsík! No pojď mi, no jo. Yes! Je přesně to, co potřebujeme vidět. Proč jde za mnou, ten týpek? BTF, proč to schazoval? Tenhle ten je v pohodě, to nemusím ani to. Tamhle nám někdo dělá, ale pičoviny. A to je tenhle ten, no pojď mi, no jo. Ty jsi jasnej, hele. Teď jsi udělal chybu, hele. Víš to, víš to, víš to. Lehni. A jdeš na hák po třetí, hele. Tady máš hák. A jsem spokojený. Teď jdeme po Titom. Protože on je ten druhý toxičák. Tam ty až utečou, to mě nevadí. Tak, spadnu nám dolů asi. Ne, nespad nám dolů. Kde je ten týpek? On mě úplně vymazal, kde se, kde je? To vypadá, jako kdyby to vždycky bůral tou hlavou, tyjo. Tady byl, a pak najednou zmizel. Necháme to bejt, jdeme tamhle.
Jestli ho dokážu položit a pak pověsit, tak budu šťastný. Hele, tady nám někdo je? No pak to je? No jo. Tady je paleta zase. Klasika. Tak teď už ní dáš? No sláva, dáš. No jo, pojď mi. Tady je další paleta, jo. Ale tady dostaneš ránu. Pojď mi. To pak vypadá, jak kdyby to rval tou hlavou, tyjo. No jo, týpku. Tak, schodí tu paletu. Ok, neschodil tu paletu ani, tyjo. To je master. Asi ti došel dech, viď? Ale tady máme hak, pěkný. Ok, tak já to donesu tam k tomu háku vedle, jo. Podle mě nějaké to. Víte, co pak ksichtíky dělal? No co, když tady jako zkouší nějakou brikuli, tak jako já se nenechám tady nějak to. Proti ním budu rád normálně, to je v pohodě. Ale ty dva, ty si to zasloužili. A tady je. Hele. Platí toolbox. Slečno. A to zkusím tudy, no. Třeba si toho nevšimne. A nebo se vrátí, to je chytrá, chytrá. Našla nahoru? Vážně. Tady byla. A tady nám možná dropla. Ale tam šla. A tamhle. No jo, ty jsi to ještě... Ale ty už mě začínáš taky švát, jo. Protože tady je juke... Jo, ještě že tady měla zeď, viď. Tady je pěkný juke spot, no. Přes který může třikrát běžet a nic se jí nestane. Tak, ty nám vysíš, myslím, poprvý. Někdy se prostě nasereš, no. Tak na rána. Tady běží zachránit. A vykašlala se na to, teď jako tohle byla chyba, protože to jasně mohla zachránit. Ale co? No, co pak? Líbí se ti to? Neutečeš mi. Když ti blikají, budou ti tam dělat blbosti, i když nemusej. Prostě mě třikrát oslepil za sebou, proč? Protože chtěl být toxic. A taky to tak vypadalo, jak dřepoval po všem a to. A tamta, tam měla oteku taky a měla jí nabitou jak prase. To dávala hodně rychlý blendy. Ta by nebyla moc lepší. Tak. Tak to asi radši ani nebudu dávat záznam, ale. Tak tady jsem se teď trošku rozhněval. Hlavní klid to chce.
Proti takovým bych měl mít Lightborn, ale já ho na tomhle tom Yodovi nemám. Měl bych si nastavit nějak layouty, tyjo. Co ta kočka? To je tvoje kočka? Tak jo. Do třetice všeho dobrýho, nebo zlýho. Hak! A dneska to schytávám docela zvostra, tyjo. Hodně zvostra. To jsou killeři, co bych... Kulket, já vím, že to je kulket. Ale nemáš stejnou vočku? Teď jsem zapomněl, koho jsem si chtěl vzít. Jo, hak. Už jsem si vzpomněl. Tak jo, jdeme na hak, no. Ten radius je 100 a to. Já bych dal, že by neviděli. Kus. Nemá brýle, viď? To tvoje. To nechcem. Já bych dal, že by ty trapy nebyly vidět. Ale to bohužel asi nemám. Tady. Off moving. To je tohleto. Takže tohleto si dáme a tohleto si dáme. Asi jo. Zkusíme tyhle ty dva. Adony. Jo, tak má větší brýle. Kápu. Hele, tady ti dáme ebony memento. Budu mít důvod někoho sundat. Nemáme to? Lightborn, aby mě nikdo už nebaterkoval. Protože to mě fakt štve. Nemáme. Tak bohužel hrozí, že zase dostanu baterku. Nechci. Tak snad budou něžní. Co ten týpek má v ruce? Doufám, že to je jenom mapa. Doufám, že nebude aspoň to, žádná mapa, kde neuvidíš na to memento. Třeba kukuřice, přesto bys neviděl tohleto memento, to je takový velký, velkolepý memento tohleto je. Dobrý, máme tady docela dobrou mapu, Auto Heaven. Nikdo z nich neměl teda pastič nebo baterku, takže mě nebudou ničit pastičky. Chceme je dávat random ty pastičky. Ale tady, třeba ten týpek poběží tady tudy a chytí se mnou mý pastičky. Tady nám dělají geny. Ten týpek ani nevěděl, že jsem tady. OK. To jsem ani nečekal, že mě takhle skočí do náruče, ale budiš. Já jsem tak strašně malej do tohle killerku, wow. Jo, jasný. Ale máme prvního, jo. Ještě ho jednou pověsit a pak už mu můžu dát memento. Tak. Vrátíme se k tomu genu. Aha, oni už ho udělali. Nevadí, nevadí. Dobrý, jdeme tamhle. Tak, ona mě tady bude džukovat. Co udělala? Proč to tady to? Já nevím, to okno je prostě moc pěkný, nebo já nevím, proč mě tady skáčou furt do náručí.
Halo, jdu vám tam? OK, on ani neměl brew time, chudák. A jo, tak jako... Proč ne? Já vím, za ní to je prostě easy, no. Když vlezou do basementu, tak se vlastně už nevyhrabou, no. Za ní není? OK, ty jsi ještě dvakrát nevysela, tak tě tady pověsíme. Dajeme si tady pasičku, aby se nechumelilo. Tak, a pojďme se podívat nahoru. Tento lívnul, chudák. Přitom já je nechci dozabíjet, já je tak jen nechám chvíli běhat. OK, ten tam podělal generátor. Nebo hák dokonce zničil. Hák pro hák zničil? Dvejte, máš to tady. No jo, tam blbá tráva, no zrovna. Zase. Tak. Tak co? Viděl jsi něco? Ty už tady trolej. Ne, oni vlastně netrolej, teď oni tady proč jsou moje pasničky, jasný, chápu. Typku, já tě viděl, víš to. A to, že jsem pomalej, neznamená, že tě nedoženu, hele. 7 z 10, atf. Taky on to je jeden z těch prvních killerů, no, tak ta ještě má dobrý hodnocení, jo. Tak, dáme si tam pasičku. Tak, dáme tady druhou pasičku. A kam mám utíká teď ten týpek? Jde sem rovně, OK. Ale tam nám běhá další. Tak tu doženeme asi, že? Chudák nemá ani to. Dead heart. Ale nevysela ještě dvakrát, takže pojď mi. Dáme tady jednu pasničku a jdeme tam toho typka nějak zničit, protože on mi tam dělá normálně totemy. On jak blbec tam dělá totem. I jak to jenom čovachtlo. Ale tebe já nechci ale ještě zabíjet. Já chci teprve tamhle tu zabíjet, když tak. Sakra. Kde ona visí? Ona visí. A teď ti chci dát memento. Tak co? Sundaj se. Tak. Dobrý. Teď tě můžu zabit. Máš štěstí. Dostal z body. Tak, dobrý. Jsi ještě nevysel, jo? A tam mě bliknul glyf. Bliknul glyf. Tak já se tam půjdu podívat, jestli ho najdu. Byl by to můj třetí a poslední glyf? Nech mě tady stopovat, ono to je nějak vidět na zemi. Nevidím ho. To se nenajde. Hele, počkej. Ne, to se mi zdálo, to je kaluš vody. Teď, když mám možnost prostě najít ty glyfy, tak prostě ne a ne, jo. Tak, který z vás jde první? No. Asi ty, pojď mi.
tu se tady pohoníme, pak tě položím, pak položím ji, dám dvě mementa a můžu vypnout toru? A kam pak nám utíkáš? Dobrý, jeden cvachnul. A teď je ta druhá. Tyjo, ten se na míle daleko. Ona se někde schovala. Budeme to tady pěkně značkovat. Potíž je, že za tuhle prostě ani nemusíš kempit. Ty pasličky to zajistí sami. A tady je. Dobré. Má je na špatném místě. Já ji trošku poponesu. Tady. Tady to vypadá dobře. Tak. Kam jdeš? Nechoď do té trávy. No zase je v trávě. Tak, a ještě jednoho. Zakousnem. Snad mi neuteče. Ale vyplazil se, ne že ne? Tyjo, ještě mi uteče. Ne, neuteče. Smůla. Teď už jenom ho najít. Týpek si určitě zvolil špatný směr, no. Kdyby zvolil správně, nej, tak by mi utekl. A nevlast mi do basementu. Ne. On umře na zemi. Ne, on se zvednul! Ach jo, on mi uteče. Neuvěřitelný. Já jsem si toho vůbec nevšiml, on měl unbreakable nebo něco takového. Wow. Tak to je scumbag jak prase. No, okej, on teda nic neotvírá, jo, takže. A já mám tady jako na obě brány vidět, jako. Co ten týpek nikdy nemůže dát, no. Tak jednoduchý brány jsem snad nikdy neměl, tyjo. Ale tamhle. Ale já se tam možná nedostanu včas, tyjo, ono to docela jde pomalu. Dobrý. Jako málem to dal. Počkej, on ještě nevysel dvakrát? OK. Tak ne, memento to nebude, škoda. Tak. A teď mi tam zase svítí glyf, ty vogo. Co s ním mám dělat? Tady v tom místě to bylo. Tady je. Někde. Kurňa, o kousek. O trošku dřív, kdybych to našel. Tam byla nějaká stopa. Já mám milion a sakra. Přišel jsem o prachy. Double pip. To je krutej killer. To je krutej killer. Já už asi to dneska zabalím. Nic, sledujte, pokud tady ještě někdo je, nebo se kouká ze záznamu a dokoukal to až sem, tak mu přijde příjemný zbytek dnešního večera, v něčím případě dne, a čau čau.